Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u dnešního dalšího videa z F1 22 a v tom se tentokrát zaměříme na nový režim a nové možnosti týkající se zaváděcích kol, startů, safety carů a pitstopů, které byly nově předělány trošičku a máte možnost si vybrat a zvolit si spíše takové televizní, divácké řešení a varianty, a nebo se vžít do role jezdce a vše si zvládnout manuálně i s novými minihrami a tak dále. Vyzkoušíme si všechny ty varianty, podíváme se na to, jak to vypadá, co to obnáší, co to přináší a zdali se vám to líbí nebo ne, to nechám na vás a jsem zvědav na vaše komentáře. Takže budeme v Austrálii a pojďme na to. Nejprve si vyzkoušíme ty varianty televizní, uvidíme, jak to bude vypadat. Děkuji vám předem za pozornost, pokud se vám video bude líbit, hoďte mu prosím like, díky každému a pojďme na to. Sám jsem upřímně zvědav, takže už sedíme ve voze, jsme připraveni na start velké ceny Austrálie. A nyní bychom měli mít televizní variantu zaváděcího kola. Zaváděcí kolo si můžete nechat vypnuté a rovnou budete startovat, nebo ho můžete zapnout, ale nově teda máte dvě varianty, buď televizní varianta, nebo varianta imersivní, která vás jakoby má vtáhnout a manuální, řekněme, tak to také můžeme nazvat. Pojďme tedy na to. Jak vidíte, volant můžu pustit, nebudu do toho kecat. Teďka mám možnost do toho kecat, Crofty nekecá, vtipné je. As the cars make their way back to the starting grid to form up and get ready for lights out, let's hope the race ahead today is a thrilling one that will go down as a memorable Grand Prix. Strategie vidíme, plánované. Podobně jako trošku divně cuká s tím volantem frajer. Šiš, divočina a to už jsme v cíli, tak to bylo trošku zrychlené. Myslím si, že to nebylo určitě celé kolo. Takže nám to ukáže pár nějakých záběrů, pár nějakých kousků infografiky. Vtipné bylo, že tam byla ta TV věž z multiplayeru, takže tam bylo vidět i loga AI, která jsou v multiplayeru, pokud tam přidáte AIčka, takže to jako moc nevyladili. Ale budiš, máme to za sebou, no a tady už je potom normální start. Takže to bychom měli. A vyzkoušíme si také ten televizní pitstop a televizní fázi pod safety carem, takže můžeme asi... OK. Takhle safety car asi přivoláme, ale už bez naší účasti. Takže tohle nebylo úplně dobré řešení. Takže pojďme to zkusit rozsekat, udělat tam nějaké úlomky, vynutit ten safety car, ale ideálně tak, abychom to přežili. To nebude asi tak jednoduché, jak se mohlo zdát, no musím vyloženě předkem, nesmím vůbec zavadit někde pneumatikou. Ajajajajaj. O mnoho a mnoho let později asi bude nějaký střih. Tak já mám křídlo urvané, ale na virtuální safety car, a nebo ho ještě možná změní na normální safety car. Ne. Ne. Není to dostatečné množství úlomku, aby byl safety car aktivován. Ale my to vyřešíme. Teď už mi tam nemá vepředu co upadnout, takže to bude trošku komplikovanější. Musím zajistit, aby to upadlo soupeřům. Takže je doženeme. To je zajímavé, že s deltou jsem pořád v pohodě, i když jsem to drtil brutálně. Tak, no tak, hoši, já se vám tady nacpu a... Teď jsem si poškodil podlahu, ale to asi nic moc nepoškodilo soupeři. Já jsem doufal, že mu nějak urvu přední křídlo. Tak, když jsem začínal natáčet tohle video, tak jsem trošku nečekal, že s tímhle by mohl být takový zásadní problém.
teď bude asi opravdu nutný střih. A uvidíme, kolik hodin mi to potrvá. Tohle vypadá nadějně, že by... Je to tu? Tak uvidíme, co se bude dít, jestli se něco bude dít. Asi nic, pojďme zkusit dohnat ten safety car vláček. Jestli musíme vyčkat, až safety car přímo chytí lídra a v tu chvíli se aktivuje ten televizní režim, zatím teda nic. Co je zvláštní, nevím, jestli to je bug, nebo jestli to je prostě takhle díky těm přepracovaným monopostům prostě jiné, ale zatím jsem si všiml ve hře, že i když máte nastaveno úroveň poškození na simulaci, vše na simulaci, tak i když si třeba urvu celé křídlo, tak vůbec se mi nezdá, že by to nějak ovlivňovalo chování toho vozu. Na rozdíl od FM21, kdy i drobné poškození bylo výrazné, no ale jak vidíte, stále se nic neděje, safety car už lídra má, ale nic se nám neděje, že by se nám přeplo na nějaký televizní režim. Zkusím je dotáhnout, až budeme ve vláčku, jestli se to nějak aktivuje. Ano, teď už jsem to viděl, už tam něco naskakovalo, že AI převezme kontrolu, ale musím být vyložit... Ale musím být v tom vláčku za nimi. Už se nám to tam přeplo, no. Tak, znova a lépe. Ustřelilo mi to v tu nejhorší možnou chvíli, když už jsem je dojel. Pojďme. Myslím, že teďka nedoženu, že pojedou jak turborakety. Tak, tady to vidíte, ten odpočet. A je to tady. Čili opět se nám ukáže ta multiplayerová TV věž. Lídr šampionátu Max Verstappen. Vidíme z televizních kamer ten safety car. Frčí teda dost rychle teda. Dupli na to. Safety car se s tím nemaže. A teďka střih. Druhé kolo a asi konečná fáze safety caru. Ne. Ještě nezajel, projel normálně, nezajel do boxu, takže... Vidíme opět, jak zahřívají pneu. Ale pořád jedou dost brutálně rychle, se mi zdá. Myslím, že rychleji, než by možná měli pod safety carem. Ten safety car to drtí celkem dobře. A teď už jsme přeskočili do třetího kola. Čili nemáte možnost tady nic nastavovat, nic změnit, takže nemůžete třeba si tam nastavit nějaký pitstop, podívat se na ten pitstop s tím, že to bude mít v rukou TV režisér. Tady vyloženě, pokud budete mít tuhle variantu zapnutou, tak ten pitstop neproběhne. No a my už se tady vracíme do našeho vozu v momentu, kdy safety car zajíždí do boxu a závod bude restartován. No a tím pádem my můžeme rovnou si otestovat třetí možnost, tu třetí variantu, a sice ten TV pit stop. Takže necháme zelenou vlajku, necháme je odstartovat. Už se frčí, už to sviští a pojďme do boxu. Pozor na rychlost, nevím, kde je tady ta čára, tady je ta čára, kde musíme jít pod 80. Crofty se nám tady také objeví. Je to vtipné, tohle já jsem do hry už, nebo do hry, do mých let's playů jsem tohle už roky dělal ručně, že jsem vždycky z replaye po závodě nahrál ten kousek z TV kamery a pak ho tam během střihu vložil do toho videa, takže vy jste na to u mě zvyklí už roky, ale teď to jakoby do hry přidali přímo oni. Takže pitstop proběhl tímto způsobem. Crofty nám k tomu řekl nějaké informace. No a to jsou v podstatě všechny ty tři televizní varianty, které byly do hry teda přidány, čili zaváděcí kolo televizní, safety car,
a nebo potom pit stop. No a teď pojďme přejít na tu druhou variantu, také přepracovanou, tu ruční. Ano, jak jste slyšeli, domácí závod pro dodavatele motoru, nacházíme se v Itálii, Imola a podivné počasí, pneumatiky ale suché, když trať vypadá možná nějak lehce mokře, déšť se má přihnat, ale o to nám tady vůbec nejde. Jde nám tady o tu druhou variantu, o tu ruční variantu startu, respektive zaváděcího kola, pitstopu, u safety caru v podstatě už ne, protože tam se nám nic nemění, tam asi to nemusíme ani ukazovat, prostě tam to bude tak, jak jste zvyklí, prostě budete celou dobu safety caru ovládat formuly sami, budete si moci zajet do pitstopu, tady to ani nemusíme ukazovat. Nicméně, zaváděcí kolo ruční určitě ukázat musíme, protože tam je zásadní změna, takže pojďme odstartovat do tohoto sprintového závodu a odstartujeme do něj nejprve v zaváděcím kole a už nám postupně před námi jezdci startují a vyrážíme kupředu. Latifi předposlední, okurka poslední. No a plně manuálně si odkroužíte to zaváděcí kolo, zahřejete si pneumatiky, jak je potřeba. Takže tady můžete sledovat i tu teplotu těch pneumatik. Trošku jsem se nechal unést a trošku mi ujeli, ale to dojedeme. Neočekává se žádný déšť tuto chvíli. Latifi už je přede mnou. Teploty celkem dobré. Na to, že je celkem chladno a máme žluté pneumatiky, tak... teploty jsou dost v pohodě. No a budeme se pomaličku, pomaličku blížit, tady Aqua Mineralia. Budeme se blížit do závěrečné fáze okruhu. A tam si vyzkoušíme novinku v podobě ručního zařazení se do startovacího chlívku, jak já mu rád říkám, na tu startovní pozici. Ten vnitřek pneumatik je třeba také trošku zahřát. Je tam jak ten plášť, tak ten vnitřek. Teploty samostatně. No a už se blížíme a už se nám tady, jak vidíte, ukazuje odpočet. My jsme na levé straně, jo? Asi jo? Ne, ne, na pravé straně jsme, akorát tam byla ta zatáčka, takže už se nám tady kluci radí, my zpomalíme a potřebujeme se tak nějak nasměrovat a zastavit v ideální okamžik. A nepovedlo se mi to na ideálním místě, je to na zelené, což je ta střední varianta, řekněme dobrá. Ještě můžete zastavit na fialovou, být trošičku blíže a mít to lepší, nebo pokud to chytnete na červenou, poskočí, posune vás to dozadu a budete v nevýhodě vůči ostatním. No, pojďme si ukázat teďka ten ruční pitstop a tu novou minihru s tím spjatou. Chtěl jsem ještě znovu dát restart a dát to zahřívací kolo znovu zaváděcí s tím, že bychom jakoby to netrefili vůbec, abychom viděli, jak hodně vás to jakoby penalizuje a kam až vás to posune dozadu. Nicméně pokud dáte restart, tak už to přeskočí to zaváděcí kolo a jste normálně na startu už ostrém. Takže nemám tu příležitost, takže si ukážeme ten pitstop a potom v nějakém dalším závodě ještě zkusíme znovu a selhat totálně. Máme nastavený pitstop, respektive máme nastaveno přezutí na červené pneumatiky a zamíříme tedy do boxu v tomto kole. Možná budou překvapeni ve sprintu v druhém kole, proč tam jedu přezouvat. Ale pojďme na to. Nevím, kde je tady, tady je ta čára. Tak, to bychom měli. Jak vidíte, žádné televizní kamery, řídíme si to ručně. A teď tady musím ve správný moment stisknout správné tlačítko a trefit to ideálně. Netrefil jsem to.
Tady budete muset jakoby metodou pokus omyl vyzkoušet, kdy to mačkat, protože jako mně se zdálo, že to mačkám jakoby v pravý čas, přitom to bylo pozdě, to znamená, že musíte ještě nějak dříve, musíte si prostě jakoby zjistit, co pro tu hru znamená pozdě, co pro tu hru znamená brzo, co pro tu hru znamená, že to stisknete v pravý moment. Takže pojďme si přesunout tentokrát na bílé pneumatiky a vyzkoušet to ještě jednou. Tak, míříme do boxu. Snad to zvládneme lépe. Co to ovlivní je to, že pokud to nestihnete, tak ta zastávka v boxech může proběhnout déle, trvá déle. Mechanici navíc můžou udělat nějakou i fatální chybu, která vás drží ještě o několik sekund déle, zasekne se matice a tak dále, takže zkusíme. Teď jsem to prostě udělal dříve. Tak to je ale skvělé, že se nám to takhle stalo, to je dobrá náhoda a to je dobré vědět, protože z toho všeho, co bylo zatím řečeno, co jsme viděli, co ukazovali před vydáním a co jsme si tak většina z nás lidí myslela, tak to vypadá, že to tak nefunguje ve skutečnosti. To znamená, a to je asi realističtější, že ty chyby, které mechanici budou dělat, že se vám tam zasekne nějak matka nebo něco se tam podělá, to se může stát kdykoliv, bez ohledu na to, jak dobře to zvládnete stisknout. Takže i když máte jakoby perfekt, tak jste viděli, že tam na jednom z našich kol došlo k chybě a zasekli jsme se tam až na nějakých 5-6 vteřin, i přesto, že ten pit stop měl trvat 2,2 až 2,5, myslím, tím, že jsme to zvládli na perfekt. Čili pokud nedojde k chybě a vy to stisknete dobře, zrychlíte si tím pit stop, pokud to stisknete špatně, zpomalíte si tím pit stop. Ale chyba může nastat kdykoliv s tím, a to nemám samozřejmě ještě ověřené, to zjistíme až časem, až toho najedeme hodně, že třeba když to stihnete špatně, tak je třeba větší šance, že k té chybě dojde. Může dojít k té chybě kdykoliv, ale modré vlajky, pouštím tady jezdce přede mě. A do toho ještě kecám, už bych to měl někde pauznout a ukončit. takže k té chybě může dojít asi kdykoliv, ale když to trefíte špatně, tak je větší šance, že k ní dojde. Čili to bychom měli, vyzkoušeli jsme si jak ty pitstopy, tak ty starty v obou různých variantách, televizních i těch ručních. A ještě na závěr bych chtěl přece jenom vyzkoušet nepovedený ten start, ten nepovedené zařazení se na tu startovní pozici a jak nás to bude penalizovat. Tak co teď? Co teď, dámy a pánové? Pojďme to zkusit podělat. Nevím, jestli mám zabrzdit dříve nebo zkusit později zabrzdit schválně o nějaký kousek. Takže se tady budeme blížit. Norris. A zajel jsem za. A podívejte se, kam nás to posunulo, to je tak metr možná. Takže startujeme tím, že jsme to nezvládli, tu minihru, o hodně dále, než bychom startovali normálně. Takže jste v nevýhodě. Takže jsme si to vyzkoušeli také. Teď už víme, jak to vše funguje, jak to vše vypadá. No a to bude z dnešního videa všechno, dámy a pánové. Já vám děkuji. Děkuji vám za pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo, pište do komentů, co říkáte na ty novinky, na ty změny, která ta varianta se vám líbí, kterou budete používat nebo už používáte aktuálně, a vyjádřete se také ohledně čehokoliv jiného, můžete mi psát také nějaké nápady, co byste chtěli, abych natočil, co bych měl vyzkoušet, otestovat, nebo co prostě jednoduše z Evena 22 natočit, pište do komentů, děkuji vám všem za pozornost a přízeň u předchozích dílů. Moc vám děkuji a budu se loučit. Mějte se krásně, děkuji za podporu všem. Obrovské poděkování speciálně pro členy kanálu, a bez nich by to nešlo a kterým jsem strašně vděčný. Díky moc, pánové a dámy, a uviděme se zase příště. Naviděnou, naslyšenou.